Tak Fox nás teda jako zásobuje před těma Vánocema, nestíhám točit lidi, ty vole. Pardon. Hele, takže pánev, nový 2 produkty, jedna nízká, jedna vyšší. Je to multifunkční pánev, na který uděláte úplně všechno. A já vám to teď ukážu jenom v rychlosti. Takže je to dobrý i na transport, protože je to v takovým neoprenovém pouzdru, aby se nám neodřela. Když ho otevřeme, pytlíček kouzelný, roštík, hned vám řeknu, na co je, a nacvakávací rukojeti. Takže při transportu nám to aspoň nepřekáží. Takže taková je krasavice. Nepřilnavý povrch. Na co použijeme mřížku? Když si budeme chtít jenom něco ohřát, můžeme potom nalejt trošku vody, anebo i bez vody. Zavřeme, během chvilky to máme ohřátý. Tahle je hlubší, v ty už si uvaříte. Když si tam naházíte těstoviny, mřížku vydáte, nepřilnavý povrch. Takže si se můžete dát těstovinku, nějaký brambory, zavřete, povaříte, za chvilku máte přílohu hotovou, ale upečete v tom i maso. Můžete ho dělat jak přímo na tomhle nepřilnavým povrchu, můžete samozřejmě pánev ještě rozdělat, takže tady máte vachlový dno, zase na stejky, tady pečete, tady můžete vařit. A jsou teda 2 velikosti, jak jsem říkal, jedna hlubší, tahle tam mělčí, tak logicky prostě už pouze třeba jenom na masa a podobně, ale zase není problém, musíte dát další toustovač, na tohle z toho není problém, uděláte si luxusní toast, jo, vybavení úplně stejný rukojety. Takže lidi, objednávejte, nebudou paraznavijáku www.paraznavijáku.cz anebo u nás v rybářských potřebách Umělníka Dolní Vinice. Vždycky pára.